Vedení města sledovalo situaci na Ukrajině samozřejmě delší dobu, protože bylo celkem jasné, že je ta situace velmi napjatá a že bude eskalovat. Došlo k tomu dnešní noc, kdy ruská vojska obsadila část ukrajinského území s tím, že tam vlastně existují takzvané proruské republiky, které Rusko vzalo v podstatě pod svou ochranu. Rozhodli jsme se k tomuto aktu vyvěsit vlajku také proto, že na Ukrajině máme naše partnerské město Černigov, kterému chceme vyjádřit podporu, a já se samozřejmě během dneška pokusím spojit se starostou Černigova a nabídnout mu naši pomoc. To rozhodnutí bylo velmi rychlé. My jsme o tom jednali už včera a připravovali jsme se na to, že v případě jakéhosi zvratu ve vývoji událostí toto učiníme. Navíc jsem byl požádán klubem Pirátů o tuto akci. Na radě města jsme se prakticky jednomyslně dohodli během několika minut, že Ukrajinu podpoříme.